Tak zdravím všechny fanoušky tady na cestě do Ostravy s takovým krásným pohárem a přijďte nás podpořit, protože bez vás to skoro nejde, vždycky nám to strašně pomůže a těšíme se na vás a abychom se zase o ten pohár mohli poprat a nikam ho nevozit a jenom ho vozit po České republice. Tak přijďte a spoléháme na vás. Děkujeme.